Vráška. A tento dres, na které budeme hrát těch našich 110 let, má na zádech symbolickou 120 a vaše jméno. A ta symbolika je v tom, že jsme velmi hrdí a pyšní, že můžeme být s vámi členy té jedinečné sportovské rodiny. Já vás, Sparto, všechno nejlepší. Gratulace! Zástupce hokejový Sparty Petr Přízák!